vybojovaný fáze. Krásně vybojovaný míček. Střela a další zákrok Fričové. Staňková versus Fričová. Go. A Matisová. Klidu na balonku. A je to 3-0. Na hřišti už máme veteránku Liberce s číslem 17, Marcelu Urbanovou. A je to gol? 15, gól střelila hráčka s číslem 20, Sikorová. Asistovala jí hráčka s číslem 15. A je to další gól se skórem 46-7. A dneska to vypadá na další gólový příděl do sítě soupeřů. Krát a asistovala jí hráčka s číslem 16, Rondošová. A je to gól. Po třetí v zápase legenda týmu Marcela Urbanová, veteránka. Střela břevno. Břevno, Mesárošová už trefila druhý břevno v zápase. Urbanová! A je to gól. Spoušel se tečnou míček za záda Anety Fričové. Ajko Sevaldová věží do brejku. A je,